už nějaký zápas Davis Cupu odehrál, co vím, nějaký 270, takže samozřejmě na žebříček se úplně člověk dívat nemůže v Davis Cupu nikdy a já si musím soustředit hlavně na svoji hru a předvíst dobrý výkon a myslím si, že když se mi tohle podaří, tak by to snad mělo všechno dopadnout dobře. Tak samozřejmě tím, že je to udělané jakoby na ten týden jenom, tak Tantuka je samozřejmě trošičku jiná, ale to vždycky v hale je Tantuka jiná. Ty vlastnosti jsou ale velmi, velmi podobné, takže my jsme se s povrchem spokojení a samozřejmě na to víkendové utkání se těšíme. Ten povrch jsme si vybrali ze dvou důvodů samozřejmě. Díky tomu, jak jsme tady slyšeli, že všichni na tom hrajeme asi nejraději a naopak vlastně Izraelci hrajou převážně na tvrdých površích. Myslím si, že to ušetří spoustu sil a obecně vlastně i pro ty diváky a pro všechny je to prostě strašně zdlouhavý, když se to hraje na ty tři vítězní sety a vlastně dva zápasy a ještě pauza mezi tím, takže myslím si, že tady z toho hlediska je to určitě obrovský plus a na druhou stranu samozřejmě člověk musí být maximálně soustředěný od samého začátku, protože když mu teče třeba úvod, tak samozřejmě potom ztráta jednoho setu už samozřejmě je velmi, velmi takový, jak bych to nazval, samozřejmě člověk už nemá tolik prostoru, aby prostě to utkání otočil, když se hraje samozřejmě na ty tři vítězní, tak tam toho prostoru ještě strašně moc, takže člověk opravdu musí být soustředěný a připravený. Samozřejmě jsme na to zvyklí jakoby z turnéu, takže z tady toho hlediska si myslím, že tady tahle změna je určitě pozitivní. Když já přinesu ten první bod do té šatny, co všichni doufáme, tak si myslím, že pro něj to utkání může být daleko uvolněnější, než kdyby to bylo naopak. Každý se s tím tlakem a tak nějak s tou Davis Cupovou atmosférou jakoby s přáteli jinak, já samozřejmě jsem to strašně dlouho hledal a ne vždy se by podařilo úplně najít takovou pohodu a uvolnit se. Já myslím, že Adam je typ člověka, který je v tomhle v pohodě a který si s tím nebude lámat hlavu a samozřejmě je to Davis Cup, tam se musí bojovat až do konce a myslím, že tam ty nervy můžou potkat každého za jakýkoliv stavu, takže vlastně i proto člověk prostě musí až do posledního balonku pořád věřit a nezahazovat tu dožita, protože opravdu v tom Davis Cupu se může stát cokoliv.